Ale ne? Co to děláš? Všude jsou králíci z prachu. Aha, ty luxuješ prachový králíky? Ne, ty jejich bobky jsou tady všude. Ty jsi náměsíčnej? Nešlapej mi po nich, běž pryč! Alane, co kdybys ty bobky vyluxoval až ráno? Cvak! Co je? Tak pojď, jdeme. Já tě teď pěkně uložím, ty pomatinče. Gorte, klatu brata nikto. Cože? Však ty víš. Tak a zales už do postele. Dobrou noc. A kdybys měl zase potřebu něco uklízet, můžeš vyluxovat moje auto. Jo! Pro pána Rose! Dnes už je na koberci bobků dost. Co tu děláš? Viděla jsem, že se svítí a dostala jsem strach. A proč sleduješ můj barák ve 3 hodiny ráno? Nikdy jsi neslyšel o sousedský hlídce? My nemáme sousedský hlídky. Zatím ne. Kdyby ano, tak bych se sem tak snadno nedostala. Pojď. Tak co se tu děje? Nic. Alan je náměsíčnej. Teda aspoň doufám. Á, to znám. Rodiče mi dávali helmu a přivazovali mě k posteli. Ty jsi byla náměsíčná? Ne. Dobrou noc. Dobrou, Charlie. Díky. Hezky jsem se pobavila. Jestli se pomatenost dostane na olympiádu, tak máme medaili zaručenou. Co je? Nic. Já tady žiju mezi bláznami.